K volebním urnám ve městě Vsetíně přišlo 10. a 11. října v porovnání třech největších měst Valašska nejvíce voličů. Účast se vyšplhala na 40,77% oprávněných voličů. Volby jasně ovládla kandidátka KDU-ČSL, která získala 29,36% hlasů, což v přepočtu znamená 6 zastupitelských mandátů. S výrazným odstupem při povolebním sčítání skončila ČSSD 14,27% hlasu a výslednými 3 mandáty. Hnutí ANO jen těsně obhájilo třetí pozici před kandidátkou koalice pro otevřený Vsetín, když pro ANO vhodilo svůj hlas 12,97% voličů. Koalice pro otevřený Vsetín dostala 12,92% hlasů. Obě volební seskupení získaly shodně po 3 mandátech. Občanští demokraté obsadí v novém zastupitelstvu 2 křesla, když pro ně hlasovalo 9,68% voličů. Stejný počet zastupitelů bude mít ve Vsetíně i Komunistická strana Čech a Moravy, která získala také 2 mandáty. Po jednom zastupiteli budou mít Starostové a nezávislí pro Vsetín a TOP 09. Ve Valašském Mezříčí přišlo k volebním urnám celkem 37,99% oprávněných voličů. Nejvíce hlasů získalo hnutí ANO se ziskem 24,13% hlasů, bude mít v novém zastupitelstvu 8 křesel. Druhou nejsilnější stranou ve Valašském Mezříčí se stalo KDU-ČSL se ziskem 17,24% hlasů, což v přepočtu znamená 5 mandátů. Třetím ve volebním pořadí se stala kandidátka ČSSD se ziskem 11,71% a 4 mandáty. U lidí zabodovala také kandidátka Provalmes, pro kterou hlasovalo 9,72% voličů a získala 3 zastupitelská křesla. Kandidátky ODS a KSČM získaly shodně po 2 křeslech. Posledním, kdo zasedne v zastupitelstvu Valašského Mezříčí, je TOP 09, která získala 1 mandát. O nové podobě zastupitelstva rozhodlo v Rožnově pod Radhoštěm svými hlasy 40% oprávněných voličů, kteří přišli k volebním urnám. Vítězem komunálních voleb se stejně jako ve Valašském Meziříčí stalo hnutí ANO, které získalo 19,25% hlasů a 4 křesla v zastupitelstvu. Na druhém místě skončilo Sdružení nezávislých kandidátů Zdraví Rožnov se ziskem 15,57% hlasů a získalo 4 mandáty. 3 místa v zastupitelstvu města obsadí třetí nezávislí Rožnováci, které volilo 12,9% lidí. Až po nich se 3 mandáty skončilo u voličů KDU-ČSL s 12,3% volebních hlasů. Rožnovská OD získala 10,2, což v přepočtu znamená 2 mandáty. Stejný počet zastupitelů bude mít i ČSSD a kandidátka Starostové a nezávislí. V rožnovském zastupitelstvu bude mít jednoho zástupce i KSČM.